Jen pár kilometrů od Prahy vyrůstá jedno z nejvýznamnějších vědeckých center moderní doby. Na nenápadném staveništi v Dolních Břežanech se v podzemí budují obrovské betonové haly. Do 3 let tady vystřelí první paprsek nejvýkonnějšího laseru světa. Výzkumné centrum ELI, které s pomocí evropských dotací přijde na zhruba 7 miliard korun, přitáhne stovky vědců z celého světa. Zatím tam ale místo angličtiny zní hlasy dělníků a bušení strojů. Teď se díváme na staveniště. Vy máte před sebou počítač, vizualizaci, co na ní vidíme? Tak na té vizualizaci vidíme to, jak by centrum mělo ve finále vypadat. 2 budovy, jedna administrativní, kde bude zázemí pro vědce, a v té druhé budově tam jsou umístěny ty vzácné technologie, lasery. Roman Hvězda, manažer projektu laseru ELI, stojí na schodišti stavebních buněk a porovnává, jak bude vypadat vědecké centrum za pár let. Už příští rok se do Dolních Břežan u Prahy nastěhují vědci a do laserové haly první unikátní technologie. Zatím je ale zablácené staveniště plné nákladních vozů a techniky. Vybavení žlutými holínkami, fosforeskující vestou a helmou se proto vydáváme na průzkum první budovy. Příčky, základní technické zařízení budovy je připraveno. Pod rukama dělníků rostou prosklená atria, konferenční sály, kanceláře a schodiště. Do druhé laserové budovy, která je stavebně oddělena tak, aby se nepřenášely žádné vibrace, vstupujeme uší chodbou. Obří prostor se pak v zápětí otevírá jako velká jeskyně. Tady bude umístěn jeden z laserových systémů, v tomto případě laser, kterému říkáme L1. Takhle jsou tady umístěny 4 za sebou. Velikost těch hal je 35x18 metrů. Haly ukryjí dosud nejvýkonnější laser světa, popisuje hlavní optik laserového týmu Daniel Kramer. Protože má dodávat špičkové pulzy o energii až do 100 mJ. Do blízkosti laseru, kde se zatím míří jen oblaka prachu, se v budoucnu dostanou už jen vyvolení, a to za přísných podmínek. Pokud se dostane nějaký prach do cesty svazku, tak může zásadním způsobem poškodit optiku. Musí mít jednak speciální čepičky, pláště, speciální boty. Sešli jsme po schodech do dolních prostor a tady je šachta pro výtah. Tak, my jsme v tuto chvíli v tom experimentálním patře, kde na jedné straně chodby tak je velký nákladní výtah a na druhé straně té chodby druhá nákladní šachta, která umí pojmout kontejner lodní. Popisuje Roman Hvězda. Experimentální haly jsou 8 metrů pod zemí. Právě tam se budou rodit nové objevy, dodává vědec Daniel Kramer. Na prosvěcování různých prvků v biomedicíně, biofyzice, materiálovém inženýrství. Vědci doufají, že se jim díky laseru povede uvést do praxe takzvané trojrozměrné zobrazování, které ještě na světě nikde neexistuje. V Dolních Břežan u Prahy Petra Benešová, Radiožurnál.